Řásnovku na rozhraní Starého a Nového Města s Letenským tunelem v Holešovicích spojuje nenápadný Štefánikův most. Zjednodušeně by se dalo říct, že je to nejmladší klasický vltavský most, hned po Trojské. Klasický tím myslím, že má tramvajovou trať, silnici a chodník. Mládí Štefánikova mostu je poznat jednak z jeho stavu, kdy na rozdíl od Libenského nebo Hlávkova nemá v plánu brzy spadnout, a druhak z rozpětí jeho hlavního pole. To udává největší vzdálenost mezi jednotlivými pilíři, v našem případě 65 metrů. U levého, posledního pilíře, právě překonává všechny ty ostatní vltavské klasické mosty. Vtip je v tom, že ani zdaleka nepřekonává most, který tu stál předtím. Velkolepý řetězový most císaře Františka Josefa I. vznikl 1868, tehdy jako třetí most přes Vltavu. Spojoval Prahu s vesnicí Bubny. Jméno po císaři se příliš neujalo. Lidově byl nejprve nazýván Eliščin po císařově manželce Elizabetě, poté prvorepublikově Štefánikův podle jednoho ze zakladatelů Československa, dále protektorátně Leoše Janáčka a nakonec komunisticky Švermův po stejnojmenném komunistickém politikovi. Po sametové revoluci byl navrácen Milanu Rastislavu Štefánikovi. Hlavní rozpětí Starého mostu činilo celých 144 metrů. Ale protože se jednalo o jediný most mířící ke Královské oboře, byl často při státních oslavách přetěžován, což moc nezvládal, a tak ho 1895 dočasně na několika místech podepřeli dřevěnými pilíři. Jako by mi to něco nepřipomínalo. Most se poté dočkal ještě jedné rekonstrukce, ale ve 40. letech byl jeho stav příliš špatný a doprava příliš narostla, tak bylo rozhodnuto postavit tuto stavbu znovu od základu. A tak vznikl z velkolepého řetězového mostu nenápadný most železobetonový. Architekt Vlastislav Hofmann navrhl nový most ve zcela funkcionalistickém stylu, který se vyznačuje tím, že tu vlastně žádná architektura není. Konstrukce je tvořena železobetonovými oblouky, rozdělenými do třech pásů, které tvoří mezery pro inženýrské sítě. Oblouky s mostovkou jsou spojeny pomocí otevřených, přiznaných stěnových stojek. To jsou ty různě vysoké, svislé zítky. Vozovka je asfaltová, dříve bývala dlážděná, zábradlí je jednoduché ocelové. Pro osvětlení jsou dokonce použity úplně běžné pouliční lampy. Což není zanedbanou údržbou, takhle most vypadal už od otevření. Na obou krajích je most napojen na zvýšenou silnici, čímž vždy ještě vytváří rámový podjezd a pilířový prostor pro technické zázemí. Na levé straně v pilířovém prostoru je garáž pro parkování služebních dodávek, šatny, sociální zařízení a sklad materiálu, kdežto v pravém pilíři nalezneme archiv starší dokumentace. Navíc se na druhé straně pravého podjezdu, v tamtěch útrobách, nacházely veřejné toalety, ovšem od rekonstrukce v roce 2007 zazděné a tudíž zcela nepřístupné. Zastavme se ještě chvilku na pravé straně. Ve směru od severu je Štefánikův prvním mostem, pod kterým už vede náplavka. Konkrétně zde nábřeží Ludvíka Svobody přechází ve Dvořákovo nábřeží. Jenže ten přechod mezi nábřežími není nic moc. Většinu šířky náplavky zabírá právě uzavřený pilířový prostor s archivní dokumentací. Na druhou náplavku se dostaneme jen po úzkém chodníku, navíc spojeném s cyklostezkou, nebo po ještě užším chodníčku těsně podél řeky. Jako chválím, že aspoň není zavřený nějakým nesmyslným plotem. Ale na druhou stranu je to dost málo na to, aby ta náplavka nějak příjemně fungovala. Co třeba, kdyby v uzavřeném pilířovém prostoru vznikla kavárna? Stolečky by mohly být jednak uvnitř, potom venku na terase, potom venku pod terasou a nakonec tady v té díře nad řekou. Dokážete si představit, jaký krásný pocit by to byl se tady odtud dívat na Vltavu a na náplavku? Jistě by nebyl problém tam přidat zábradlí, probourat průchod pilířem nebo aspoň řídit schůdky tady ze břehu. Pro oživení a propojení náplavek také architektka Lucie Ronová navrhla na mostě umělý vodopád a dřevěné cesty dole na vodě pod mostem. Vodopád by se stal atrakcí, která zaujme nejen zrak, ale i sluch. V tomto místě je též důležité vybudování nového přístupu k Vltavě a dokončení náplavky, píše na svém webu. Bohužel neexistují žádné stopy o tom, že by se tento návrh dostal k vedení města nebo vůbec k širší veřejnosti, a stejně tak jsem nenašel ani žádnou jinou snahu o zlepšení tohoto místa. Asi jediné obzvláštnění tady tak konají barevné popelnice.
Štefánikův most je tak příkladem poměrně mladé stavby, která funkcionalisticky dobře slouží své funkci, tedy dopravně propojit Řásnovku a Holešovice. Jeho styl spočívá v čistém řešení, které nevyčnívá ani nepřekáží. A o to víc mě mrzí, že Štefánikův most na náplavce překáží. Nemůžu tak toto místo příliš doporučit a mé hodnocení činí pouhých 25%.